Máš oči po matce a chůzi po otcích, srdce ve skořápce a nohy v podpatcích. A nikdo za tebou ti záda nejistí, svět máš u nohou, než se v něm rozpustíš. Máš v ruce kabelku a někdy peníze a ústa pro rtěnku a stavy bez tíže. A závratě za hlavou, co snadno uchopíš. Svět je jako ty, než se v něm utopíš. Svět má. Časově už to nestíhal. A mezi tím jsem se začala bavit s Petrou Hřebíčkovou, s Ivou Pazderkovou o týhletý písničce. Říká si, to takový ženský téma, mohli bychom to vymyslet nějak společně. A do toho jsem se ještě potkala s Petrou Nesvačilou, ale jak jsem si říkala, to bude taková vlastně jakoby holčičí příběh nebo ženský příběh, který vytvoří sami ženy. A vlastně tím, že se odsunula natáčení Psí hodiny, tak vlastně přišlo na řadu Oči po matce, přišli a takže proto tahle písnička. Tak viděla, že jsi vlastně pěšná toho, to musí trochu vzpravit. Já jsem vzala takový domácí outfit, říká se, nikdo mě nepotkáš. To si je tako... Ano, zase ponožky se zase. Myslím si, že pěkný, krásný, no. Je to opravdu profesionální výkon. Je to přirozený, ne? Je to Taky holčičí klip o holkách. Který neví, co se sebou občas. No a to neví, to je vy kluci. Takže je to prostě, v podstatě tenhle ten klip je takový jako takový manuál pro všechny muže a chlapy, aby prostě jako rozuměli víc na
vlastně ženám, taky třeba pro Martina tady. No a když jsem tak přemýšlela, kdo by tam měl být, tak my jsme se v loňském roce potkávali já s Petrou Hřebíčkou ve Švandově divadle na Českém kalendáři a přicházela tam občas Iva Pazderková a přišli mi vlastně do toho ideální kandidátky, že jsme tak podobně starý, vždycky jsme potom představili, tam seděli a řešili ty naše životy a pak když jsem potkala ještě Petru Dosvačilovou, s kterou jsme taky řešili ty naše životy, tak jsem si říkala, že to je ideální sestava na to udělat právě takový autentický klip, který nebude jenom o tom hezkém obrázku, jak budou všichni dokonalí a krásní a všechno bude takový vyumělkovaný, ale že to bude o tom, co doopravdy žijem a o tom, o čem já vlastně zpívám na té desce. Není to téma jenom téhle tý písničky, je to téma všech písniček, je to vlastně je to o nás, o našich životech, co nás trápí, co nás těší. Na obzoru stěžně plachetnic, ani jeden z nás už nic neříká. Na obloze světla večernic, tichý oceán a voda utíká. Buď našich, nebo našich kamarádů a vrstevníků, protože o nich ta písnička je a chtěli jsme, aby když se na to člověk našeho věku, nebo no našeho věku asi bude dívat, tak aby se s tím nějak stotožnil, aby to nebylo nějaký vyumělkovaný, aby to vycházelo z nějakých reálných prostředí. To jo. Každý to místo má své kouzlo. Jo, to je ono. Podle toho jsme to vybírali. No, kouzlo. To bylo. Okay. Jako na každé natáčení i tady jsou nějaké problémy, ale vždycky to vyřešíme. Řešíme to buď to při natáčení, nebo zase před natáčením a všechno jsme zatím zároveň vyřešili, takže máme z toho radost. Prázdnou náručí, i když tu si dávno nejsi tu, místa přede mnou, kam už nikdy nevkročí. We'll be right back.
stěnku a stavy bez tíže. A zavrátě za hlavou, co snadno uchopíš. Svět je jako ty, než se v něm utopíš. Svět má. A drobný potíže a bílý lodičky. Máš někdy v noci sen, že přijde někdo sem a celou najde tě. Dobře, protože já jsem měl z toho strach, se přiznám, že to bylo jaký strojení, to je nejhorší. Když se točí nějaký věci, má nějaký jako pocitech, názorech, tak je nejhorší vždycky to tak jako vykonstruovat, ale tohle jsme tak točili, jak to přišlo. A je to tam, nebo já to tam cítím. S Peťou? No. Tak já s ní hlavně ještě dneska budu spolupracovat, ale samozřejmě, že výborně, teď ona je úplně skvělá. Tak jo. Je. A co vzájemná spolupráce s herečkama a s holkama? No. Tak my jsme kamarádky a známe se a s Peťou Hřebíčkou jsme spolu hráli a studovali na JAMU, tak to je úplně nejdokonalejší spojení, hrozně příjemné. Serko se spolupracovala dobře, protože je strašně optimistická a má spoustu energie a přináší to na všechny ostatní, takže dodává dobrou náladu. Tak jo. Já bych jenom řekl, ať to nikdo nic víc nehledá. Ať si jenom to kouká a buď se to nějak jako ujme, fajn, když ne, tak se dáš dělat. Tak jenom toto. To jsi řekl hezky. A já bych ještě řekla, že to bylo fajn. To je perfektní parta, se tady sešla, bylo to jako super a bylo to jako výborný, no. A chtěla bych to strouhat naše a tak a prostě koukejte a pak se to klidně vypněte a pak zase zapněte. Mě by třeba zajímalo, kolik takových těch volek na tebe vyváží. No právě všechny. No schválně. No všechny volky na tebe vyváží. Všechny. Takže to ani nevíš. Dvě cizí oči.